spousta lidí, když jsou dvě kola, nechodí kolbám. A já si myslím, že teď naopak by mělo přijít kolbám víc lidí, než k těm prvním. Já veřejně říkám, že budu volit pana Drahoše. Vy si to všichni srovnejte v Makovici, já můžu říkat Makovice, protože jsem starý pán. A hlavně jděte volit.